Čauky fanoušci, šťastný nový rok. První video zaživa. A šťastný nový rok. U nás to už pofakalo ty ohňostroje. Ale nějaké tady ještě jsou. Že tam ještě na boku jsou. U nás to sice pofakalo už, ale... Jo, bral bych to jako. Tady se ještě tam je krásný ohňostroj. No se krásně u našeho baráku, tam se ještě zapaluje. Plně všude, tam to ještě faká. No a moc vám děkuji a možná tady ještě vidím, že tam odpalujou nějaký, já nevím, jestli to právě vidíte, počkat. Musím nějak přiblížit, no tam odpalujou další, no ale nevím, jestli to vidíte. No tak šťastný nový rok vám přeji. Tak čau.